Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a dnes jsem tady s Míšou, s Kubou a s Emou. Já jsem tady. Pokud máte náš YouTube kanál, tak já jsem Emička a Míša 2017. Kámošky. Jo. Kámošky. Jo a Kuba tamhle ten, počkejte, já vám ho přiblížím. Tamhle ta rozmazaná část, to je Kuba, který natáčí občas k ním na kanálu. Jo, občas k nám na kanál. Teď bude druhý videjko. Tak. Nepřijď. On taky natáčí asi. Teraz bude závěru. Je také asi to sám. Míša? Dáme si závody? Fajn. Tak jo, Emo? Natočíš prosím tě toho později. Ale já potřebuji na můj telefon. Ne, pokud děláte rychlý fotky, tak se to vždycky vypne. Emo, natoč nás prosím tě. My potřebujeme jenom tam a musíš ho přiblížit, ale Emo. Ty to se neděláš. A soustředě na to. Vítěz! Díky. Tak. Já vám řeknu, proč to musela natáčet, Emo. Protože můj telefon je úplně kretenský. Takže když děláte rychlé pohyby, tak si vypne nahrávání. Míšo, držte chvilku, já se rozepnu mikinu. Já můžu tady. Natoč můj parkour. Tohle je parkour Natály. Parkour je svý, pojď. Možná? Přines to ty. Já nevím, co přilezla. No tak, vyšvihni se na, ne. Do sporu? No, do sporu, jednu nohu a potom provlíkneš tu tak. Výborně, bravísimo. Pojď to. Já jdu tamhle na střechu nahoru. Dáme nahoru. Které se vysudí. Natočíš mi to? Já to musím vylíst. Nemáš kaplí? Nemám. Ahojky. Chyba kameramana. Já to nebyla. A neblbý, to asi nepůjde vidět, protože jo, tady z tohohle úhlu by to možná šlo. Svítí totiž sluníčko. Vidíte? Tohle je tu střechu žlutou, tak právě je teďko na skale. Kameru? Tak, kamera jede. Tak. Doufám, že se mi nevyplo nahrávání za tu dobu. Au. Nevím. A můj mobil je zkoušel. Počkejte chvilku. Jo, ještě se nevyplo. Ale vy tak dole. Na nás přišel. Běžíme. Tady ten malý šulice se snaží vylít za náma. Jo, tak. Tady ho vidí. Vyjde. Z toho velkýho, citronovýho. Tak jo. Co tady dělá? Sedí, co bych dělala? Tady je hezký výlet na naši školu. Mají schůl. Hele, jsem ty malý šulín. Spadni. Já jsem ho kopla do hlavy, Míšo. Já jsem ho kopla do hlavy. Headshot. Jo. Dále jsme pořád do závěru. Já natáčím. Tam zase někdo bouchu. Počkejte chvilku, já se jdu něco zařídit, tak už jsem znova tady. Už jsem tady nás. Čau! Eva má Kajiny boty. No. Kaja běží! A chytá Evu! Já jdu za nima. Čije to kolo? Kuba, počuju. Ne, počkej. Já ti to natočím.
Natáčej, jak je honím. Kdyby to zničilo záběry. Ne, já pojedu pomalu. Ne, takhle ne. Já už skončím. A tady jsem z kolo. Závěr na kole, ale musím jezdit pomalu. Ne, Emo, přestaň. Ahoj, teto! Tady! Tady je! Emo! Tady je! Mám ho v ruce. Pro tohle video už by to bylo asi všechno, já se s vámi loučím a... Počkej. A čau čau!